Vítejte v tomto architektonicky nenápadném domě 4KK, situovaném v obci Otmarov, který leží jen několik kilometrů jižně od Brna. Tento jednopodlažní bungalov s prostornou garáží a malebnou zahradou je jako stvořený pro rodinu, která touží po moderním bydlení v klidném prostředí. Dům byl postaven v roce 2011 na okraji obce v jednosměrné ulici, což zaručuje maximální bezpečí a soukromí. Oceníte prosvětlené a vzdušné interiéry, které nabízejí více než 150 metrů čtverečních celkové užitné plochy, včetně garáže. Dispozice domu zahrnuje tři ložnice, dvě koupelny a obrovský obývací prostor s kuchyní, ze kterého můžete přejít na prostornou terasu a dále do perfektně udržované zahrady. Tento dům je zároveň naprostou špičkou v oblasti udržitelného bydlení. Má vlastní fotovoltaické panely na střeše, studnu napojenou na vodovodní systém domu a rekuperační jednotku pro efektivní větrání. Pokud se vám tento dům líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám ho osobně ukážu. Ale nejdřív koukněte na jakubhrbáč.cz/Otmarov, kde najdete detailní informace. Tak se zatím mějte a brzy na viděnou.